Krásný den, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu online show klubu Placet za svou existenci. A dnešním tématem je, co když mě lidé nepodporují. Vítám tady spolu se mnou Hanku Trnčákovou. Krásný večer. A Mílu Látala, kteří jsou oba experti klubu Placen za svou existenci. Krásný večer. Četu, který je vedle, pište klidně dotazy, jak vás budou napadat během toho, co budeme hovořit, a během celého online vysílání budeme do četu nahlížet a dotazy vám odpovídat. A než se k prvnímu dostanete vy sami, tak nám to napište, vidím, slyším, ať víme, že jsme v eteru správně. A já už mám nachystaný první dotaz pro Hanku nebo Mílu a tím je, jaký vliv na nás může mít naše okolí? Kdo se hlásí? Hanka se usmívá, takže Hani, máš slovo. Tak já bych řekla, že je obrovský. A myslím si, že je hodně důležité si uvědomit, co do toho okolí se všechno počítá. A nejsou to jenom lidé, ale jsou to taky naše věci, jsou to naši vlastně kolegové, závazky a úplně všechno, co vlastně na každodenní rovině řešíme. No a myslím, že je hodně důležité se na to podívat z nadhledu a tak nějak si dát opravdu upřímně ruku na srdce a říct si, v čem se cítíme dobře. Kdy cítíme, že to okolí je pro nás a kdy naopak cítíme, že nás spíše brzdí. No a určitě nejde mít vždycky 100% stav, že pořád je všechno v pořádku a že všichni jsou sluníčkoví, usměvaví a že všechno jde jako po másle. Ale život v harmonii je přesně, že jednou jsme dole a jednou jsme nahoře. A proto je důležité si užívat co nejvíce, když víceméně to všechno funguje a potom, když to nefunguje, tak vlastně být vděční za to, když jsme v pořádku, například, že jsme i zdraví a tak dále. Že je to něco, k čemu se můžeme potom vracet. Takže život si myslím, že by byl dost monotónní, kdyby všechno bylo pořád konstantní a stále a vlastně by nás to ani nepřimělo k růstu. A myslím si, že okolí kolem nás je velmi důležité k tomu, aby nás právě podnicovalo, aby nás neustále vyzývalo k novým věcem, aktivitám a tak dále. Protože například i děti pro své rodiče jsou víceméně takovým, bych řekla, tréninkem, takové jako aby rodiče opravdu neusnuli na vavřínech a přicházejí tam nové výzvy a nové situace. No a když tedy zhrnu, jak velký vliv na nás má okolí, tak bych řekla, že takový, jaký my mu sami dáme a jakou míru ho necháme vlastně ovlivňovat, jaké hranice se nastavíme. Takže okolí, i když na nás může mít například negativní vliv, tak ale můžeme udělat to, že díky hranicím a tomu, že umíme komunikovat naše potřeby, tak přece jenom to prostředí uděláme z toho nepodporujícího to, které nás prostě podpoří, vyživí a bude mít na nás ten vliv, který my sami si přejeme. Takže my sami jsme ti, kteří vlastně rozhodujeme o tom, jaký vliv na nás okolí má, ale důležité je si k tomu dospět, dozrát a uvědomit si to, že opravdu my jsme ti, kteří to ovlivňují a můžou to změnit. To je krása, Hani, děkuju moc. Ty jsi hovořila několikrát o nastavování hranic. Máš nějaký tip na to, jak říct svému okolí, hele, tady už mi nelézt, tohle z toho, že mi nepříjemné nebo něco podobného? Protože věřím, že řada lidí s tím může mít problém. A nebo vůbec vlastně nevidí, kde jsou ty jejich hranice a často jsou jejich hranice překračovány. A nebo naopak, oni překračují hranice těm ostatním. Je to něco, k čím jsem měla jako dlouhý čas velkou výzvu. Byl to pro mě problém. Nebyla to ani tak výzva, ale problém. Kdy přesně jsem měla velmi silně v hlavě, že musím být hodná holka, musím ostatní poslouchat a vlastně takový ten autoritativní styl výchovy. Kdy paní učitelka, když něco řekne, tak je to svaté a tak dále a piedestaly a podobně. A když jsme takto zvykli, tak potom přesně, teda aspoň u mě to tak bylo, tak jsem častokrát neuměla právě říct ne, protože se to nesluší. Protože to, co dělám, tak se ode mě očekává a hodně jsem potlačovala sebe sama. No a potom vznikalo to, že jsem se necítila dobře, že jsem skrze to bývala třeba nemocná. U mě, když už mám toho hodně, tak se to projeví, že mě bolí v krku, že mám až zánět hrtanu. A když jsem byla malá, tak jsem hodně měla angíny. A myslím si, že to je přesně to, že jsem tam cítila, že chci věci jinak a nedovedla jsem to říct. No a cesta k tomu, abychom si drželi hranice, tak je naučit se říkat po malých
částech a zkoušet si to na malých věcech, kdy řekneme ne. Že prostě řekneme ne partnerovi, že například chceme se dívat na jiný film a testovat to na těch malých věcech. Protože potom, až přijdou ty velké, kdy například i něco slíbíme, ale my nakonec cítíme, že to nechceme udělat, tak se můžeme cítit opravdu velmi... prostě, jak bych to řekla, no, že se to nedělá, opět tam vyskočí hodná holka nebo hodný kluk, a že jsme to slíbili, ale pro mě mnohem důležitější je stát si za tím, že prostě každý den je nový začátek, můžeme věci změnit, prostě cítíme je jinak a sebrat odvahu a říct to, že prostě dělat nebudu. Protože pokud my si potom stojíme v té síle a držíme si ty hranice, tak i vlastně okolí kolem nás cítí tu sílu a to sebevědomí. A tam je velmi důležité, aby my jsme to vyzařovali a stáli si za tím. A když už se jednou rozhodneme, a proto ne, tak aby jsme pak neměli výčitky a nebylo tam, a tak jo, tak radši tam pojedu, anebo tam nepojedu, udělám, neudělám. Prosím vás, když už se jednou rozhodnete a chcete si držet hranice, tak to vaše ne musí být prostě pevné, skálu pevné a musíte si za ním stát. A na začátku, než to z vás bude přirozeně vlastně vyzařovat, tak si to třeba je natrénovat do zrcadla a být tak trošku takový jako, že fakt, no nějaký, dejte si někoho, kdo vás inspiruje, kdo takový jako pevný a ve svém rozhodnutí, protože čím pevnější jste a tím vlastně i odpovídám na téma celé online show, tak je přesně potom, že to okolí vás začne i podporovat, protože vidí vaše jasné ano a vaše jasné ne. Ty hranice jsou neskutečně důležité. Takže tolik. Děkuju moc, Hani. A já předávám slovo Mílovi, poprosím tě taky odpovědět na otázku, jaký vliv může mít na tebe tvoje okolí, nebo případně, jak ty jsi vnímal vliv svého okolí na sebe samotného a kdo pro tebe to okolí je? Tak já každý to svoje okolí vnímám jako samostatný systém, protože může se stát, že vyjdu ven a nastoupím do autobusu a už jsem zase v nějakém systému, v nějakém tom okolí, který mě ovlivňuje. Takže já to mám rozdělený. A cítím to jako vyváženost, že to okolí jednak já mu něco předávám a jednak to okolí něco předává mě. Pak jsou okolí, jako je třeba rodina, kde já musím třeba ze svojí samostatnosti něco slevit z toho důvodu, abych mohl de facto být součástí toho celku, toho svého okolí. Takže je to o tom u mě takový to vyvažování mezi tím být sám sebou a tím, jak se člověk umí přizpůsobit. A když to převezmu třeba na pracovní vztahy, pracovního kolektivu, tak když máme nějakou firmu a musím tam se jako nováček, přijdu tam a dělají tam věci, které mě nejsou pochuti, tak se můžu přemoct a dělat to proti svojí vůli a de facto to okolí vnímám, že na mě působí negativně, anebo se změním a půjdu z té firmy pryč. Prostě změním tu důvod a půjdu do jiné firmy a to okolí na mě začne působit jinak. Tam, kde budu já v souladu s tou harmonií toho okolí, tak budu vnímat, že to na mě působí harmonicky. Takže vždycky mám možnost, když se mi nelíbí, jak na mě reaguje okolí, přejít a změnit to. A funguje to tak ve všech těch prostředích, takže okolí je v podstatě pořád kolem nás. Takže tolik za mě. Děkuji za odpověď. Milo, a co ty a nastavování vlastních hranic se svým okolím? Máš nějaký tip pro diváky? No, hranice jsou důležité. Je to přesně o tom pocitu, kde tohle ještě dám, tohle se mi ještě líbí, anebo tohle už se mi nelíbí. A když dělám věci, které se mi nelíbí, přestože je po mně někdo chce, tak jdu proti sobě a škodím sám sobě. A necítím se v tom dobře. Takže nastavit si hranice podle svého pocitu, tam, kde já jsem pevnej v tom rozhodnutí, že tohle už fakt nechci, protože už jsem si to prožil, nějak to na mě zapůsobilo, odnesl jsem si z toho nějaké zkušenosti, zážitky, často nepříjemný, a řeknu si sám pro sebe, tohle už nechci opakovat. A potom jsem i pevnější v tom rozhodnutí. A můžu si to přehrávat ty situace zpátky, když se mi to děje opakovaně. A na tom si to můžu trénovat. Je třeba stačí kolikrát no rozhodně říct prostě i gestem, jako prostě takhle už ne. Říct to a zkoušet si to, třeba před zrcadlem. To je skvělý způsob. A když já uvěřím sám sobě, že už to říkám dostatečně důrazně, už prostě sám na sebe, řeknu, že na sebe bych to neskusil, když si sám na sebe ukážu už ne, tak potom s tou mojí sílou toho rozhodnutí to poznají to okolí a nebudou to zkoušet ani. Už se přestanou do mě zkoušet stefovat, jestli já jsem dost pevnej ve svém rozhodnutí. To je úplně skvělý tip. Já si myslím, že řada z účastníků našeho dnešního vysílání už to bude zkoušet nenápadně, minimálně na své nejbližší okolí, případně na okolí, které, a to je taková rada ode mě, na okolí, které vás nezná. Na lidi,
který s váma nemá nic společného. Jednoduše řekněte těm lidem, třeba v metru, ať se posunou dál trochu, nebo když vám něco vadí, tak vyjádřete svůj názor nejprve v okolí, které vás nezná, tím pádem se nemusíte bát, že vás označí jako toho špatného a bude na vás zbytek života koukat škaredě, protože už je třeba vůbec nemusíte vidět. A tohle je skvělý trénink pro to, jak se posouvat dál, jakým způsobem ukazovat, ano, tohle to jsou moje hranice a tohle to mám rád, tohle to nemám rád a tohle to budu rád, když budou lidi v mém okolí dělat a tohle to naopak ne, tady stop. Další dotaz, takový úplně, si myslím, trochu z jiného soudku, je, jak si kolem to podporující prostředí vytvořit. Já věřím, že Hanka má to spoustu typů, co se týče svobody pořádku, tak Hani, máš slovo. Takže co se týká fyzického světa, ve kterém se jako první zaměřuji na svobodu v pořádku, ve svobodě v pořádku, tak opravdu já cítím na to, aby jsme mohli řešit věci na vztahové úrovni. Aby jsme mohli řešit naše poslání, abychom se mohli zaměřit na podnikání, na výzvy s tím spojené a vlastně spoustu věcí, které jsme třeba v životě nedělali, tak je fajn, když se dáme do pořádku ty věci každodenních činností. Prostě provoz domácnosti, naši základní administrativu, aby jsme měli v pořádku dokumenty technické, očkování a já nevím, co všechno. Protože pokud na této úrovni máme věci v pořádku, tak nám to dává pocit bezpečí a jistoty. A my potom se můžeme uvolnit a vlastně mít energii a kapacitu na to, řešit ty věci potom na takové té jemné úrovni, na té vztahové, kdy tam potřebujeme být mnohem více empatičtí. Pozorovat ty věci a hlavně naslouchat. A k tomu bych chtěla říct, že na této úrovni, jakmile si dáme věci do pořádku na fyzické úrovni, tak v té vztahové, tam je velmi důležité se zaměřit na to, že to, co dávám, tak to dostávám. Že je to taková akce a reakce. A Míla i Peťa o tom mluvili, ať jsou to hranice, nebo ať je to popis toho, že se nám něco nelíbí, tak tady bych chtěla zdůraznit, že je velmi důležité, abychom si dávali pozor na to, jakým tónem to komunikujeme. Vlastně ono nejde ani tak o informace, které předáváme, ale o to, jakým stylem to předáváme dál, jakým tónem, jakou řečí těla. A hlavně, jestli opravdu je tam ten pocit, že lidé se s náma cítí víceméně příjemně anebo jsou v nebezpečí. Předy si jenom vezmete takový fakt, že číšník vám přinese polévku s vlasem. Tak je na nás, jak se rozhodneme zareagovat. Buď uděláme humbuk a budeme po něm křičet, jak si to mohl dovolit a že to nebudete jíst a jaké je to strašné. A nebo naopak jenom konstatujete fakt, že prosím vás, polévce je vlas. Mohl byste mi to prosím vyměnit? A vy se vlastně rozhodnete, jak se celý další čas budete s tím číšníkem cítit. Jestli po zbytek návštěvy v restauraci budete na něho naštvaní, protože to je nehorázné, anebo naopak to necháte být a vyřešíte to teď a tady. A to je něco, co já si zatím stojím. Velmi mi v tom pomohla kniha Svět bez stížností, kterou velmi doporučuju, kdy přesně my utváříme to okolí tím, jak my reagujeme, jaký impuls dáváme, přesně jak Míla říkal, že pořád jsme v prostředí, prostě nejde nekomunikovat, nejde vytvářet to prostředí, ale my můžeme velmi vědomě ovlivňovat, přestože to prostředí může být i negativní, tak vlastně si vytvořit takový jako svůj svět, ve kterém jsme svobodní, šťastní a spokojení a nenechat se ani jako ovlivňovat tím negativním kolem nás. Ale to už bych řekla, že taková trošku vyšší dívčí, kdy jsme i v prostředí, ve kterém se opravdu necítíme dobře. A ustojíme tam svoji energii. A jako první si myslím, že je mnohem důležitější se zaměřit na sebe a krok za krokem stanovovat hranice, umět říkat ne a sledovat naše reakce. Takto si vytvoříme podporující prostředí. Děkuju, Hani. A Milo, a tvoje prostředí si formuješ ty, jak aby tě podporovalo. Máš nějaké tipy? No, já jsem se naučil de facto čerpat i tu sílu z té negativity. Většina lidí to vnímá jako negativní a ptají se mě, jako, jak z toho můžu mít radost. Třeba ze zpětné vazby, jo? Třeba i z nevyžádaných zpětné vazby. A de facto jsou postupy, jak přijmout tuhle tu energii, protože já to vnímám jako absolutní hodnotu, to jestli pozitivní nebo negativní, je v tuhle chvíli pro mě už jedno. A vezmu si tu energii z toho tak, jak to přijde, tu absolutní hodnotu. A použiju ji vždycky proto, abych se posunul, abych udělal věci jinak.
Takže to je jeden ze způsobů, který jdou aplikovat i na to, když se jakoby vnímáme vůči nám to prostředí chová nepřátelsky. Můžeme to nasadit třeba na tu rodinu, když začínáme podnikat, pojďme se o tom bavit rovnou a oni nás do toho zrazujou. Tak můžeme říct, OK, můžeme to udělat třeba pro ně a budeme říkat, tak já to schválně dokážu, protože vy mi nevěříte. A většina těch lidí z toho má neustále blbý pocit, protože to dělají pro někoho a nedělají to pro sebe. Tak v tuhle chvíli to pojďme otočit. Udělejme si to, že já to udělám pro sebe a budu z toho mít já radost, že i když vy všichni říkáte, že ne, já to nedokážu, tak já to dokážu pro sebe. A ve chvíli, kdy o tom budu takhle přesvědčený, tak ono začne to okolí reagovat jinak. A tu pozornost, kterou nás směřují předtím negativní, tak se najednou zjistíme, že když to děláme pro sebe, že to začneme vnímat jakoby pozitivně, že začne nás to pozbuzovat, že nám začnou říkat věci, kterými jsme říkali, vnímali předtím, že nás zrazujou, tak budeme vnímat, že nás jakoby posouvají, protože nám řeknou, a nedělej to takhle, tamhle ten to dělá takhle. A my půjdeme, podíváme se, zjistíme se, jo, tamhle ten to dělá takhle, tak to si vezmu příklad, anebo takhle to dělat nebudu. Takže vzít to a otočit to. To je zajímavý přístup. A děkuju za něj. Já sám mám zkušenost takovou, že když se chovám k lidem laskavě, a i přesto, že oni na mě dělají něco, nebo říkají něco nepříjemného, nebo to se může zdát jako nepříjemné, když se k ním chovám laskavě, tak najednou kolikrát otočí a začnou se chovat laskavě i oni ke mně. Takový zářný příklad, v jednom obchodním domě mě napadal klučina, který vypadá jako bezdomovec. A nejprve si ke mně sednul, pak mi začal vyhrožovat a z ničeho nic se před mě stavěl, že se mu chce prát. Celou dobu jsem s ním nekomunikoval. Tak jsem mu slušně řekl, že nemíním se s ním prát a už vůbec nevím, proč tohle to dělá. A že teda odcházím a že prostě se s ním nějak, ať se s ním nějak smíří. A on najednou otočil a říkal, no já jsem to tak nemyslel a že teďka má špatný den a že se opil a jeho kamarád ho zradil a ukazoval, a za chvíli na to mi ukazoval na Facebooku fotky své ženy, fotky svých dětí a jsme vedle sebe předtím seděli a vypadalo, že mi rozbije hubu, protože se zdálo, že mám lepší mobil než on. Takže i takové situace se dějí a skutečně ta laskovost je jedna z cest. A druhá věc, to podporující prostředí si můžeš vytvořit, krom toho, že si utvoříš v sobě, já to dělám meditací, tak hlavně kolem sebe lidmi, kteří jsou naladěni na podobnou nebo stejnou vlnu. Já to mám třeba v klubu Place za svou existenci, kde jsou neskutečně natěšení, nadšení lidé, kteří si se podporují, pomáhají si a vzájemně se vychází vstříc. Další způsob, jak se takhle obklopují lidmi, je třeba v řečnickém klubu Toastmasters Professional, kde taky mám bandu lidí, kteří na sobě si zvykli makat a krom toho, že na sobě makají, tak ještě se plásají po zádech a říkají, jo, tohle to děláš fakt dobře, ale tohle to udělají trochu jinak, aby to ještě lepší a tohle to je fakt, fakt perfektní. Hlásila jsem ještě Hanka. Hani, co máš to k tomu dodat? Já bych chtěla jenom pozdílet Peti k té laskavosti a ještě trošku se to váže i k hranicím. Když jsem byla na přednášce Dalai Lámy v Bratislavě, tak se mu přihlásila s otázkou jedna žena, která praktikuje buddhismus 10 let. A buddhisti přesně, tam je ta energie, té laskavosti, soucitu a tak dále. A ona se ho ptala, jak je možné, když praktikuje buddhismus 10 let, jak to, že ji ostatní pořád ubližují. A Dalai Láma na to prostě jednoduše odpověděl. Ono je důležité, když nám někdo ubližuje, tak prostě jasně říct ne a nenechat si ubližovat. A to i za tu cenu, víceméně, že pořád nebudeme usměvaví, ale přesně půjdeme do té síly a třeba i bouchneme do stolu a prostě řekneme ne. A to je naše zodpovědnost, že my ostatním prostě nedovolíme, aby nám ubližovali, protože to je i co Míla popisoval, tak je to přesně my sami musíme mít sebe na prvním místě a mít sám sebe na prvním místě, ono se to zdá tak jako jednoduchý úkol, ale já pořád v některých oblastech mého života vidím, že pořád sebe nemám na prvním místě. A co to vlastně znamená mít sám sebe na prvním místě a jak si ustát ty svoje hranice a mít tu svoji sílu? To je něco, kdy opravdu potřebujeme stáhnout víceméně
a takové to měla by očekávání, vděčnosti a tak dále, kdy opravdu půjdeme do té svojí síly a pokud něco necítíme a něco nám ubližuje, tak prostě sebereme všechnu sílu a řekneme prostě, že ne. Častokrát i právě například jsou důkazy, kdy auto zavalilo dítě a matka byla schopná to auto nadzvednout, kdy prostě tam byla obrovská síla, kterou ani nevěděla, že má. A to úplně stejně je, pokud my v sobě probudíme tu zdravou sobeckost, kdy myslím tím, že ne pořád já, jenom já, ale kdy samozřejmě jsme laskaví k druhým, ale přesně jak i Petr říkal, že na začátku byl na něho někdo nahněvaný, ale tak mu jako vysvětlit a OK, a potom se třeba i sebrat a jít dál, nepokračovat tam, nerozmíchávat ty pomluvy nebo i nějaké prostě možná, až by to šlo do pranice nebo něco takového. My jsme strujcem toho, jak se budeme cítit v tom okolí. A my to můžeme prostě tou reakcí zastavit. A nebo to dokonce i změnit. Takže to jsem jenom ještě Peti chtěla vlastně doplnit k tomu, že to je velmi důležité a jako Dalai Lama mi úplně vlastně, když to říkal, tak mi úplně spadla čelist, že paní říkal, to je fajn, že praktikuješ 10 let buddhismus, ale i tak musíš víc se mě bouchnout do stolu a prostě jasně říct ne. A ten zdroj, co ti ubližuje, tak prostě odstřihnout. Skvělé. Myslím, že jsem to tenhle citát někde slyšel od Dalai Lamy a říkal tomu tvrdá láska. A mám tady dotaz, který si myslím, že krásně na tu tvoji vnitřní sílu navazuje. A Jana Jilková píše, jak tu sílu a sebejistotu vypilovat? Za sebe mám takový jednoduchý tip, který mi dobře začít, a sice vědět o sobě, co mám v životě rád a co v životě rád nemám. A jakmile už tyhle ty věci o sobě ví, máme třeba napsané, tak je daleko jednodušší lidem ve svém okolí říkat, hele, tohle to nebudu dělat. S tímhle s tím za mnou nechoď, tohle je mi nepříjemné. Klidně úplně takhle. A zároveň říkat těm lidem kolem sebe, budu rád, když se ke mně budeš chovat takhle a takhle. Budu rád, když mě budeš dělat tohle a tohle. Budu rád, když cokoliv, co tě napadne, si dosaď. Protože pak, když dokážu vyjádřit, co mám rád a nemám rád, tak tím podpořím své vědomí sebe sama, uvědomuji si čím dál víc, co vlastně chci a nechci, a tím pádem i tomu okolí dokážu lépe dát na vědomí, kdo vlastně vůči ním jsem, jakou roli vůči ním hrají. Tolik za mě, co téhle otázce třeba Míla, ten dlouho nemluvil. Bylo, jak ty posíluješ tu vnitřní sílu? Je na to spousta technik, spousta různých cvičení a jedno se mi líbí tak, že je takový jednoduchý, krásný a může udělat každý. Vyberte si 4 věci, které děláte a vidíte, že je děláte s láskou, že jste v nich dobrý a děláte je často. A tyhle ty věci budou tvořit pilíře, na kterých budete zbuzovat a posilovat svoji sebedůvěru. Protože vy už si v nich teď jako víte, že jste v nich dobrý a přejde to do toho, že fakt jste v nich dobrý. Budete to vědět prostě. A když něco víte, tak i kdyby 1000 lidí říkalo, že v tom nejste dobrý, tak vy prostě víte. A je tam to vím. A ve chvíli, kdy tam je to vím, tak je to úplně jiná vibrace. Když se postavíte, já mi tomu příkladám vaření, rádi vaříte, tak vařte skvěle, lidi vám to budou chválit, a vy prostě víte, v určitém okamžiku prostě budete vědět, že to děláte dobře. A když jde někdo a bude vám říkat, že prostě neumíte vařit, tak co vám je do toho, že vám to říká? Vy prostě víte, že umíte. A tohle můžou být různé věci. Každý to má jinak. Může to být řízení auta, může to být vaření, může to být čtení knih, může to být vyprávění příběhů, čtení pohádek, cokoliv. Cokoliv, co děláte často, a ta opakovací rutina, kterou to děláte vědomě, jste u toho přítomný, tak tím vlastně zvedáte sami sebe, svoji důvěru v sebe. A to je to, co je takový jednoduchý posilovat, a čím častěji to děláte, tím rychleji to naroste. A postupně k tomu můžete přidávat další a další činnosti. Takže vezmu si další činnost, ve kterých chci být dobrý, nebo se chci někam posunout a začnu ji dělat. Z začátku si v ní jasně nevěřím, jsem v tom nejistý. Ale postupně praxi získám větší a větší důvěru. Důvěru v sebe. Sebedůvěru. Až pak to jde jednou do toho okamžiku, že prostě vím. 10 000krát to zopakuju a budu vědět, že to dělám dobře. Takhle je to jednoduché. Je to jak s řízením auta. Na začátku netuším, co dělají ruce, netuším, co dělají nohy, vůbec nevím, kam se mám koukat. A jakmile to dělám opakovaně, tak se nemusím nikam koukat a prostě vím, co dělám. Tohle je to s každou činností a sebevědomí
si vem, že je taky každodenní činnost, každodenní práce s lidmi kolem sebe a sama ze sebou. Ani, ty jsi tomu chtěla něco dodat? A dodala bych rozhodnutí. A to je, že jsem se rozhodla být sebevědomá v nějaké oblasti. A mi velmi pomáhali, jestli znáte nástěnky vizí nebo vision boardy. A nebo já si to hodně prostě používám pro různé oblasti. Protože pokud na začátku my chceme dělat něco úplně nového, ať je to podnikání, ať je to prostě cokoliv chceme v životě vyzkoušet a jsme úplně na začátku, tak my vlastně vůbec nevíme, co nás na té cestě bude čekat. Jaké nástrahy, výstrahy, ale myslím, že je velmi důležité to rozhodnutí, že se chceme například stát podnikatelem na internetu, že chceme být koučem zdravé výživy a podobně. A když tam máme to rozhodnutí a to si dáme i do hmoty, a to například tím, že opravdu si nalepíte obrázky, dáte si tam ty slova, které vás podpoří, jak se hlavně cítíte, tak a každý den si to opakuje, tak přesto, že tam ještě nejste, tak vy víte, kam jdete. Ten směr je obrovsky důležitý, protože když jsem dávala výpověď v dětském domově, to jsem si tvořila svoji první nástěnku vizi, měla snad tak 2 metry x 2 metry, prostě obrovská plachta. A já jsem před ní každý večer a ráno seděla. Já jsem vůbec nevěděla, kam jdu, kam směřuju, vůbec jsem si nevěřila, prostě rozhodně jsem neměla sílu, neměla jsem vůbec nic, okolí mě zrazovalo a jediné, co mě vlastně udržovalo v tom mojím fokusu, protože jsem ještě neměla kolem sebe podporující prostředí, tak byly ty obrázky. Bylo to něco, k čemu jsem zhlížela, co jsem si sama vytvořila a já jsem se rozhodla změnit svůj život. Věděla jsem, že tam budou překážky, že tam budou nástrahy a prostě ten obrázek bylo něco, co mě velmi vyživovalo. A potom postupně se začaly nabalovat lidé, a kteří vlastně procházeli podobnou cestu. Začala jsem hledat podobně smýšlející komunity, anebo jsme společně potom začali i spolupracovat, a to vlastně navazuju na Petra, že je opravdu důležité si najít to prostředí, ve kterém se cítíme dobře, i kdyby to měl být jenom jeden nebo dva lidé, ale někdo, kdo tomu, co jsme si tam vysnili, nalepili, vystříhali, co jsme se rozhodli změnit, tak že v tom nejsme sami. A to je hodně důležité. A chci jenom říct, že i kdyby to měl být jenom váš partner nebo váš jeden přítel, tak to stačí. A věřte, že v pravý okamžik se najdou další lidé a nebude to jenom jeden nebo dva. Najednou třeba i jako vplacen za svou existenci. Zjistíte, že tam je 300, 500, možná i 1000 lidí a že vlastně oni řeší velmi podobné věci jako vy a že k tomu sebevědomí a k té síle, kterou si vypilovali, tak prostě museli jít, tak jak říkal Míla, krok za krokem. Nic nejde přeskočit, přesně jak řízení auta nebo cokoliv jiného. A to je to, tu sílu, co nám dává, tak je trénink, trpělivost a hlavně opravdu to rozhodnutí. Protože opět, ještě jenom takový příklad na koni, když jsem jezdila na koni a prostě nebyla jsem moc fit, byla jsem unavená a tak dále. A tak jsem se jako, že ten trénink odfláknu, ten kůň to okamžitě věděl. Neposlouchal mě, zatáčel vpravo, vlevo a já říkám, že jsem měla takový koňský leadership. Protože já jsem nebyla rozhodnutá, že si ten trénink prostě užiju, že si něco nového naučím a že mě bude poslouchat. Já jsem tam tak jako seděla a prostě on si dělal se mnou, co chtěl. Jakmile jsem se jenom narovnala rovně, seděla jsem a sebevědomě a hlavně jsem tam vyzařovala, jakože jo, tak pojď, teď si pořádně společně zajezdíme. Tak ten kůň úplně se změnil, jak kdyby cítil to moje rozhodnutí a najednou všechno fungovalo. A tohle je něco, co velmi vnímám, kdy to je opět spojené s fyziologií našeho těla. To, jakou energii mluvíme, jestli tady budu říkat jenom, že sebevědomí si zvýšíte tím, že budete trénovat, tak nevím, jak moc vás to bude motivovat, ale věřte, běžte krok za krokem a všechno bude tak, jak si přejete. Ne! Musíte do toho dát tu energii, musíte dát do toho tu sílu, protože to je něco, co mi opravdu ukázal Andy Vinson a nejen na jeho tréninzích, ale potom společně i ve spolupráci, kde tam jsem to pilovala, když jsem řídila jeho firmu, kdy jsem potřebovala utáhnout akci pro 1000 lidí a bylo to přesně v této energii. Takže pracujte se svojí energií, protože ta vám dá tu sílu a dá vám tu sebejistotu a opravdu je to o tom postoji. Protože jak vypadají sebevědomí lidé? Sebevědomí lidé nekoukají dolů, ale sebevědomí lidé se dívají dopředu, zpříma a hlavně dívají se přímo do očí. Tak to je jenom ještě tip k tomu, jak to pilovat. Dívejte se lidem do očí, usmívejte se a budete se divit, co všechno se vám bude vracet zpátky. Tak. Nádhera, nádhera. Já bych k tomuhle ještě řekl, že skutečně
je potřeba si najít ty lidi a klidně i v nějakém jiném okolí, než je tvoje nejbližší, protože v řadě případů tvé okolí, se kterou jsi vyrostl, má tendenci tě stahovat dolů. Chce, aby jsi byl celou dobu jako ten člověk, na kterou byli zvyklí. To znamená, pak, když to jsou rodiče, tak mají dokonce svoji vlastní představu o tom, jak bys měl vypadat, jak bys měl fungovat. Stejně tak tvoje partnerka, když se s tebou seznámila, tak má nějakou představu o tom, jak by to partnerství mělo vypadat. A ne vždycky ta představa, se kterou do toho jdeš, koresponduje s tím, co z tebe vyzařuje, anebo kým se stáváš časem. Protože jakmile pracuješ na svých snech, pracuješ na své vizi, tak postupem času z tebe je najednou navenek jiný člověk. A tady ještě jednou říkám navenek, protože uvnitř je to pořád ty, uvnitř to čím dál víc ty naopak, protože promluvá tvoje duše a tvoje ego je potlačeno. Mám tady krásný komentář od Radima Poláka, jeho přečtu. Z vlastní zkušenosti rodina vždy je proti. Podnikání je přesvědčí pouze jen a jen malé výsledky a pak větší a větší a to vám dodá sebevědomí. V tom pokračovat a makat a makat. A myslím, že to krásně potrhuje slova jak mě, Míly, tak i Hanky, že ty malé kručky je důležité začít dělat, vůbec začít. A potom samozřejmě makat, makat a nenechat se odradit. Myslím, že na to krásně navazuje i další dotaz. A to je, čí názor na naší práci brát jako důležitý. Jak pracovat se zpětnou vazbou tak, aby nás posunula. Já začnu, než ti dám slovo, protože se zpětnou vazbou jsem se hodně učil pracovat v řečnickém klubu. Lidé, aby se posouvali tam, kde chtějí být, tak dostávají zpětnou vazbu jednak od hodnotitelů takzvaných, tak od svého mentora a zároveň od všech, co jsou v sálu. A to takovou formou, že nejprve se vyzdvihne u toho člověka, co je absolutně super na tom, co předvedl na pódiu, a potom se mu dá jeden, dva tipy k tomu, aby se posunul dál, aby byl blíže k tomu svému vysněnému snu, být mentorem, být lídrem, být moderátorem, nebo být třeba speakerem. A tady k té zpětné vazbě bych řekl jednu důležitou věc. Vždycky se koukej, kdo ti tu zpětnou vazbu dává a z jakého postu. Rozumí vůbec ten člověk tomu, co děláš, nebo co říkáš, nebo co se snažíš vytvořit? Protože jakmile ti dává zpětnou vazbu rodina na něco, co si v životě sama nezažila, anebo na něco, čemu vůbec nerozumí, je to relevantní zpětná vazba? Je to zpětná vazba, která ti do toho života vůbec má co dát? Mnohem lepší je obklopit se experty, lidmi, co jsou dál než ty sám. A tu zpětnou vazbu si brát od nich. A nebo v případě, že prodáváš službu nebo produkt, si zpětnou vazbu dávat klidně od svých zákazníků. Líbilo se jim, co jsi pro ně vytvořil? Líbilo se jim, jak jsi pro ně něco nového udělal? Tahle zpětná vazba je kolikrát relevantnější, než od tvého okolí, které absolutně kolikrát netuší, co vlastně děláš a proč. A doporučuji mít skutečně někoho, jako je mentor, který sleduje celou tvůj dráhu, čehokoliv, absolutně čehokoliv. Může to být osobní rozvoj, může to být cvičení, může to být, chceš se naučit třeba plavat. A říká ti, tady už jsi posunul a tady ještě drobný kousek, tohle to vylaď a bude to ještě lepší. A takového mentora můžeš mít právě z nějaké komunity, v případě, že se věnuješ marketingu, může to být právě klub Place za svou existenci. A teď už předávám slovo, kdo se na mě nejlépe usmívá? Hanka. Tak. Souhlasím, Peti, s tebou. Já ze své vlastní zkušenosti bych doporučila, pokud čímkoliv začínáte, tak, že si možná ani o žádnou zpětnou vazbu na začátku neříkejte. A že zpětnou vazbu, kterou potřebujete vy sami, tak vám stačí vy a váš pocit.
To si myslím, že je ta nejcennější zpětná vazba a ta, která je skutečně důležitá. Váš pocit, že jste si to užili, že jste do toho dali maximum a že jste s tím spokojení. Tohle jsem rozšířila i v dětském domově, kdy jsme měli víceméně takové pravidlo společně s kolegy, kdy jsem tam přišla, že když děti dostali čtverku nebo pětku, tak měli zaracha a museli se učit. A to je něco, co mi přijde, že tak jako děláváme takové ten cukr a bič a za něco. Ale nám některé věci skutečně nejdou a dali jsme do toho všechno. A já jsem to změnila díky respektující výchově a respektovat, být respektován od kopřivových. A když jsem to studovala, že děti jsem se ptala, jestli do toho dali všechno, jestli jim to stačí, jestli jsou s tím spokojení. A najednou, když jsem jim dala možnost toho výběru, že to stačí a nemusí to drillovat na jedničku a jsou spokojení s trojkou, tak se stal více mě ten zázrak, že zaprvé neměli strach už potom chodit zpátky a vlastně ze školy, že dostali čtverku nebo pětku, protože bude zaracha, to jsem zrušila. A děti se sami začaly učit, protože to byla jejich vnitřní motivace. Já jsem jim tam dala, že oni to dělají pro sebe, že se neučí pro tetu, ani pro pana ředitele, ani pro rodiče, ale jenom a jenom pro sebe. A myslím, že právě proto je důležité, že my tu zpětnou vazbu nepotřebujeme od toho okolí, ale my potřebujeme zpětnou vazbu, jestli se přibližujeme aspoň malinkými krůčky k tomu, co my chceme a že jsme do toho dali maximum. Takže ke zpětné vazbě bych chtěla říct, že já na začátku, když teď třeba i něco tvořím sama, nějakou grafiku, tak vlastně i mému muži Jakubovi říkám, ty prosím tě vůbec nic mi k tomu neříkej, protože mě to trvalo strašně dlouho a já vím, že z jeho úhlu pohledu, kdy je grafický guru, tak prostě hrůza a tam vidí ten milimetr a tam je to takové a makové. A já jsem ale spokojená, protože jsem si to vytvořila sama. Takže to, co já bych tady doporučila, zpětná vazba je skvělá, ale zároveň, jestli je vaše nervová soustava už na to připravena. Jestli zbytečně neřešíte příliš mnoho věcí ve vašem životě, kdy máte věci v nepořádku, kdy ještě potřebujete prostě něco vyřešit, dořešit a teďkom ještě nějaký tlak další zpětné vazby a už chcete něco zase posouvat dál, tak já bych opravdu doporučila, postupujte krok za krokem zpětnou vazbu, kterou dostanete potom od okolí a podobně, tak ji prostě dostanete, až na ní budete připraveni. Opravdu být k sobě citlivý a umění i říct ne, že to prostě nechcete vědět. Že tak je to pro vás v pořádku a tak vám to stačí. Že to je přesně i porovnávání se potom s někým, kdo už je 10 let vepředu a my a tam jenom skrz tu zpětnou vazbu, že to nemáme stejně dobré, tak jenom nám to vlastně potom může ubližovat a naopak nás to brzdí. Takže já si myslím, že za každou cenu zpětnou vazbu nepotřebujeme a od okolí, ale v pravý čas my potom vycítíme, že vlastně chceme si o ní říct. Takže to je, co bych chtěla doplnit ke zpětné vazbě. Děkuji, Hani. Milo, co ty a zpětná vazba? Jak s ním pracuješ ty? Pro mě zpětná vazba jsem ji dlouho vnímal jako kritiku, zvlášť tu nevyžádanou, takže jsem takový ten prvotní odpor a to nechci a to nepotřebuju. A pak nastoupí ten vnitřní kritik, který vám začne vám to pochybovat v té hlavě, jestli opravdu nemají pravdu, jestli na to není. A pak jsem se naučil to měřit. Zvlášť v tom technickém světě spousta věcí, když se budeme bavit o online podnikání, tak jde měřit. Takže můžu si vzít nějaký názory zvenčí, jak by to šlo vylepšit, ale stejně si ten názor ověřím testem. Můžeme udělat AB testování, už to jsou stránky, jak to jsou maily, jak to jsou kampaně. Takže ověřit si to v praxi. Takže vzít si nějaký ty body zvenčí, které nevidíme jako autor. Zpravidla máme všichni takovou tu autorskou slepotu. Když nakreslím nějaký obrázek, něco tam nevidím z mého pohledu. A někdo se na něj podívá, řekne, tohle ti tam chybí. Stejně tak, když udělám stránku, napíšu text, napíšu e-book, cokoliv. Tam v tuhle chvíli má tady to místo pro tu zpětnou vazbu, kde přečti si to a řekni mi, co ty tam vidíš. Ale to si vezmu a vezmu si to jako informaci, pouze čistou informaci, odpustit to od emocí, protože ve chvíli, kdy já do toho dám nějaký emoce, ať už kladný nebo záporný, tak už to mám zakalený, už s tím nedokážu dost dobře pracovat. Takže za mě vzít jenom z toho, tu čistou informaci, extrahovat si z toho, OK, tady na to bych se mohl podívat, tohle bych tam mohl vylepšit, vezmu to, udělám to, změřím to. Za mě tohle to je pro mě ten nejlepší způsob, jak pracovat se zpětnou vazbou i nevyžádám. Máš pravdu, některé věci skutečně lze změřit a myslím, že s tou emocí je taky důležité pracovat, protože pakliže zpětná vazba na tebe ti vyvolává emoci, často to znamená, že byla možná relevantní, že v sobě máš něco, co buď nechceš vidět, a nebo je to tvoje nějaká bolest z minulosti. Mám tady dotaz od Věrky Semanové. Když nevím, jak se pohnout z místa,
už rok, dva, tři a víc, jako by se nic nedařilo. Co s tím vlastně mám dělat? A Věruš, za mě, já si myslím, že se hýbeš z místa, jen to třeba nevidíš, anebo nejsi schopna vidět. Já ve svém semináři vytvořím svůj praktický vesmír, učím jednu úplně jednoduchou věc. Soustředit si na věci, které ti dělají radost, za které jsi vděčná a které ti jdou. Už jenom tím, že soustředíš na ty věci, které ti dělají radost, tak ti dají do života uvědomění, že je kolem tebe spousta věcí, které ti dělají radost, protože najednou, jakmile se soustředíš na jednu část věcí, tak ty zbylé nevidíš. Nemůžeš se koukat na dobré a špatné zároveň. Já to krásně ukazuju na takových těch optických iluzích, kdy tam vidíš buď saxofonistu, anebo krásnou ženu, a nemůžeš vidět saxofonistu a krásnou ženu zároveň. Protože když se koukáš na pozitivní věci, najednou máš pocit, jako by se všechno dařilo a do života ti přicházely jenom ty krásné věci, protože nemáš tendence vidět takzvané špatné věci. A druhá věc, jak s tím ještě pracuji, je, že v životě nic není špatné. To, co si myslíš, že je špatné a v tu danou chvíli si myslíš, že z toho nemůžeš ven, poznáš za dva, za tři roky nebo třeba i za pár dní jenom, že bylo to nejlepší, co se v tu danou chvíli mohlo dít. Úplně typickým příkladem u mě bylo pokaždé, když mě vyhodili z práce, jsem narával, jak by to mohli udělat, jsem se tak snažil, tak dlouho jsem makal. Dělal jsem pro ně všechno, makal jsem tam 12-16 hodin, dělal jsem první poslední. A až třeba za půl roku jsem si uvědomil, že kdybych z té práce neodešel nebo nebyl vyhozen, tak jsem nemohl dělat jakoukoliv jinou práci, která mě daleko více naplňovala a více bavila. A tak jsem si uvědomil, že jsem jenom držel něco, co mi nesloužilo, a díky tomu jsem nebyl schopen vidět to, co by bylo pro mě mnohem, mnohem lepší. A pak, když vnímáš, že 2-3 roky se nikam neposouváš, jen se skutečně koukej na ty věci, které máš ve svém životě, jako ty krásné, pozitivní, už jenom třeba to, že máš střechu nad hlavou, nebo že jsi zdravá, a nebo že máš co do úst. Protože sám si procházel obdobím, kdy jsem nic z toho neměl. Byl jsem vyhořelý a o střechu nad hlavou jsem po rozchodu s přítelkyní přišel a poslední peníze, měl jsem peněz docela dost, jsem investoval do investice, která v tu dobu hned zkrachovala, tak jsem si uvědomil, co všechno krásného jsem do té doby měl a co tím pádem ještě pořád mám, protože to můžu kdykoliv vytvořit a získat zpátky. Tak jenom tohle uvědomění v sobě pěstuj, dělej si třeba deníček vděčností nebo malých radostí, které v životě máš, a uvidíš, když ho budeš počítat zpětně, kolik těch radostí ti v životě naskákalo během krátké doby, aniž bys tomu věnovala nějakou extra pozornost. Co k tomu máte říct, Milo nebo Hanko? Mila se hlásí, dělal Možná máš slovo. Jirko, když tak nám ještě dopiš, jako, jaký oblasti se to týká, jestli pracovní nebo osobní. Ale obecně, když mám pocit, že stojím na místě, tak je to tím, že jsem ztratil pozornost na to, co dělám pravidelně. Jo? Ve chvíli, kdy každý den jezdím stejnou cestou, tak už přestanu vnímat tu krásu té krajiny. Přestanu vidět ty stromy. Už v podstatě vím, že tam je nějaká ulice a najednou se probudím až na tom cílovém místě. A tohle je přesně ten, řekl bych, takový ten důvod, proč se nám to děje. Jezdíš nějakou dobu stejnou cestou a přestáváš vnímat ty detaily, kterých se posouváš. Tady je za mě skvělý takový cvičení. Napiš si takový papír, udělej si tabulku, tam si dej každý rok od svého narození a tam si zapiš takhle z hlavy, co se v tom roce stalo. A když to říkáš 3 roky zpátky, tak si to můžeš udělat i po měsících a vzpomeň si na něco, na co si vzpomeneš teď hned, ne bez fotek, ne bez nějakého prohlížení diáře, co se tam dělo. Popiš si to, co ti zůstalo jakoby v paměti. A to je takový trénink, kde si rozpomeneš na věci, které až z dnešního pohledu se ti zdá, že stojíš na místě, tak přesto tak nějakému progresu došlo. A když to vezmeš třeba pracovně, jestli se to týká pracovní oblasti nebo třeba i podnikání, tak i tam uvidíš progres. Zjistíš, že si nějak změnila pozice, anebo že si byla přesunuta na jinou práci, která tě najednou začala méně bavit.
A proto máš ten pocit, že ti to jakoby táhne dolů. A takováhle retrospektiva, takovýhle zkoumání zpátky a spojení s tím pocitem je za mě docela skvělý cvičení si uvědomit, kde jsou ty prostory, kde jsou ty dveře, které je potřeba zavřít, odstřihnout se od té minulosti a katapultovat se někam jinam, otevřít prostě jiný dveře. Já souhlasím s Mílou. A chci jenom ti říct, že ti rozumím. Protože to je zase o okolí, v kterém zrovna jsme a které nám jako dává i ten pocit, jestli jsme se třeba neposunuli. Mě úplně teď jako takový pocit, co zažívám třeba na návštěvě u rodičů mého muže. Protože už jsme spolu 16 nebo vlastně už 18 let, už jsme dlouho svoji a z jejich úhlu pohledu, co já si myslím, to je můj příběh, že ještě nemáme nový dům, ještě nemáme děti, všichni v mém věku už mají 2 nebo 3 děti a z jejich úhlu pohledu jsem se vlastně vůbec nikam neposunula, by se dalo říct, protože to je vždycky první otázka. A já potom tu chvíli, kdy jsem s nima, tak to vlastně na mě i tak jako padne a říkám si, jo, tyjo, to jsem se vůbec neposunula, pořád jsem někde stejně. A vlastně jde na mě taková ta jako jejich tíže. A opět zde je důležité, že já se nadechnu a řeknu jim, a když se mě zeptají, a co děti, tak jim řeknu, mají si kde hrát a přijdou v pravý čas. A vlastně nikomu nic do toho není, co si dělám, kdy, za jaký čas, kde budu. A důležité je, aby nás to nesemlelo. A pokud se necítíme úplně dobře, na to okolí nám spíš zrcadlí, že něco bychom měli a něco nemáme hotovo a tak, tak já doporučuji se prostě odstřihnout. Protože kdybych dala na tyto řeči, tak máme hypotéku, máme sice postavený krásný dům a nevím, kde bych pracovala nebo jak by to bylo, ale prostě cesta by byla jiná. Možná bych byla šťastná, protože bych nevěděla o téhle cestě. Ale to, co je velmi důležité, tak je, že ty se hýbeš. A pokud se chceš opravdu hnout z místa a opět, jak Míla říkal, neznáme úplně hloubku toho, proč si myslíš, že se nehýbeš z místa, tak já vždycky, když nevím kudy kam, tak jako první si uklidím. Udělám si revizi, vyhážu šuplíky, vyhážu šatník, vyhážu všechno staré právě na to, aby mohlo přijít nové. A to je, co i řeším s mými klienty. Jako první, když se cítí v chaosu a jsou prostě úplně přehlcení, zahlcení, neví kudy kam, anebo mají pocit, že opravdu se nehýbou, tak jim říkám, zastavte se na pár dní a úplně prostě udělejte vítr ve vašich věcech, ve vašem fyzickém světě na to, aby mohly přijít nové věci. Takže to je jenom věru, co já cítím a jak ty věci mám a opravdu u mě, co je tak jako potvrzení i při práci s klienty, tak je přesně, že začínáme fyzickým světem a potom se to začne zrcadlit, ta energie, kterou si zvýšíš, tak se začne, jako řekla bych až magicky, je to takové jako kouzlo, kdy se začne vytvářet nový prostor. Protože pokud chceš něco nového a do svého života, tak když tady mám tuhle tu skleničku, tak toho nového tady naliju jenom tohle. A pokud ty máš pocit, že už ta voda je prostě nějaká zabahněná a potřeba bys tam jako, máš chuť na nějaký jiný nápoj, nejenom na vodu, tak je potřeba ji celou vylít. A to je přesně to, ukončit všechno staré, uklidit si věci do pořádku a vytvořit ten prostor na nové věci. Takže tolik ještě k tomu, jak se hnout, když máme pocit, že se brodíme v bahně. To je krása, děkuji moc, Hani. Věrka ještě doplňuje svou otázku. Říká, v rozvoji kariéry, ale i tak všeobecně, s prací mám přesně ty samé zkušenosti. Jsem vděčná za to, že mě vždycky vyhodili. Přesně, jak to říkáte. K té práci. Opravdu se podívej na to, kdo ti dává zpětnou vazbu a jestli vůbec děláš práci, která tě baví a naplňuje. Já jsem dlouhou dobu dělal lektora a v jednu chvíli, i přestože mě ta práce bavila, jsem lektoroval v místech, kde nepřijímali to, co dělám. Učil jsem práci s komunikací na úřadech, městských úřadech. Znamená, ty úřednice si mysleli, že umí komunikovat přece nejlépe, jak umí, protože to dělají už dlouho. A ukázat jim jiný pohled na svět byl velice těžký oříšek, nebo taková hodně velká výzva, protože nebyli vůbec přístupni tyhle ty lidi k tomu, že něco může být jinak. A dostal jsem v řadě případů z těch seminářů velice negativní zpětnou vazbu a můj tehdejší zaměstnavatel, tomu můžu říct, nebo člověk, který mě propagoval v těchhle z těch úřadech, mi říkal, hele, jsi fakt blbej lektor, jsi na tom fakt, fakt víně,
protože transa zpětná vazba je poměrně relevantní a když ti tam lidi napíšou, že tvoje semináře stojí za hovno, tak to se tak bude. A já jsem v tom měl tak těžké deprese, že jsem s lektorováním skončil. Začal jsem, a teďka už něco, co by ti mohlo pomoct, docházet do řečnického klubu. Vlastně já, letitý lektor, po 15 letech školení, jsem přicházel jako úplný nováček do klubu lidí, kteří se učili teprve postavit se před ty lidi, něco jim říkat, nějak je motivovat, inspirovat, změnit jejich svět. A zpětná vazba od těch lidí byla, wow, ty děláš úplně boží práci, nechceš dělat příští týden tady hlavního speakera, anebo nechceš soutěžit v téhle z té oblasti? A já, ne, já jsem úplně strašnej, jsem to slýchával takovou dobu, jsem fakt hroznej. Ne, my si to nemyslíme, jsi skvělý, hele, pojď, tady je 14 dní soutěž, tak se tam postav a uvidíme. A první soutěž jsem byl druhý a pak jsem vyhrál. A bylo to fakt po krátké době, to znamená, že to, co jsem si myslel, že v sobě nemám, ve mně bylo, je, co na to koukali lidé, kteří to nechtěli vidět, protože chtěli zůstat takový, jací jsou. Takže se podívej, jestli skutečně máš kolem sebe okolí, který tě podporuje a bere tě takovou, jaká jsi, a zároveň má tendenci tě posouvat dál. A pak, když tomu tak není, tak se tím okolí obklop. A v tu chvíli skutečně budeš muset na nějakou dobu, neříkám, že to je na věky, opustit tvoje stávající okolí. Neříkám, že máš odejít od rodiny. Ale znamená to, že třeba na nějakou dobu nebudeš mít s tou rodinou tak úzký vztah. Já sám třeba jsem s rodinou nekomunikoval nebo komunikoval velice spoře 15 let, protože mé a jejich vnímání světa bylo tak diametrálně rozdílné, že to nebylo kompatibilní. My jsme si kolikrát neměli co říct, protože když jsem jim říkal, jak podnikám, v čem podnikám, tak za prvé tomu vůbec nerozuměli a za druhé absolutně nechápali, že se tím může člověk uživit. Tak jenom taková malá zpětná vazba. Podívám se na další otázku, která nás tady čeká, a to je, a myslím, že krásně navazuje to, na co jsem říkal, jak se nenechat brzdit lidmi, kteří mi nedůvěřují a zrazují mě od mých plánů. A vzhledem k tomu, že jsem tomu něco řekl, tak dám slovo třeba Mílovi. Jo, já jsem se naučil jednu takovou skvělou formulku, a to je, a proč to říkáš zrovna mě? To je věc, která je absolutně neútočná, je to věc, která je vlastně otázka, takže vede k zamyšlení toho člověka, vlastně proč on nám to vlastně říká, že v tom nejsme dobrý, nebo to nemáme dělat. Prostě nepodnikej, jako táta byl zaměstnanec, děda byl zaměstnanec, praděda byl zaměstnanec, ty podnikatelé jenom kradou, stejně zkrachuješ, dáš do toho všechny peníze a nic budeš mít, jako sej doma, na zadku, choď do práce a buď šťastný, buď rád, že máš práci. A proč to říkáš zrovna mě? Oh. No, takže to je jedna taková věc za mě rada. Zkuste to začít říkat. Vemte si tu informaci, co vám ten člověk říká, a pak se ho zeptejte, proč vám to vlastně říká? Co je vlastně zatím, co je v pozadí? Často to bývají strachy. Mají strach o to, že to nedokážete. Mají strach za vás. Protože z vás cítí třeba i tu nejistotu. Ale oprostěte se o to, jenom posvětlíme s tím slůvkem, a proč to říkáš zrovna mě, a rozeberte to. Vlastně přehoďte ten rozhovor na jiný téma. Začněte se zabývat tím, co je zatím. Takže za mě takhle. Já bych tomu ještě doplnil, že ty lidi kolikrát nemají strach ani z toho, že byste vy neuspěli. Ale že byste naopak uspěli a přestali se s nimi bavit. A že byste je přestali brát takové, jací oni jsou. A že by u vás přišli ve svém okolí, protože si zvykli na to, že vás ve vašem okolí mají. I takhle to můžeš vnímat, že to, co ti lidi říkají, ti říkají samozřejmě s tím nejlepším vědomím a svědomím, aniž by to vůbec kdy zkusili v řadě případů a aniž by vůbec řekli, kde v té informaci přišli. Protože většina takových těch rád, hele, nezačínej s tím, přichází od jedna baba povídala, anebo někde jsem četl, od lidí, kteří v životě takovouhle zkušenost nemají, protože se sami bojí do toho neznáma jít a proto tě odrazují. Tak si řekni, aha, okej,
On má strach za mě, ale ten strach nemám, prostě jdu do toho. A myslím si, že už se budu opakovat po několikáté, jakmile se obklopíš lidmi, co tu zkušenost mají, co si prošli i několika nezdary, a ty nezdary obrovsky posilují, a přinesli se přesto, že to bude pro tebe daleko lepší společnost, než ta stávající, která z tebe vysává energii, která tě stahuje a chce tě mít takového, jaký jsi. Hani. A úplně silně tady cítím, že mám říct, nic nevysvětlujte. Pokud se rozhodnete, máte svůj cíl a slyšíte, že někdo vám chce něco k tomu vysvětlovat a skvělá otázka, a proč to zrovna říkáš mě, tak my jsme tohle zažili s Jakubem, s mým mužem, kdy jsme přijeli z Vídně, byli jsme tam rok, předtím jsme byli úplně normální a jedli jsme všechno, maso, žravci, milovala jsem mitrnice, klobásky a všechny tyto věci. A najednou jsem se vrátila a byla jsem vegetarián. A to je něco, co jsem si zažila a jsem za to velmi vděčná, protože to byla hrůza. To bylo v roce 2011, kdy vegetariánství v Česku bylo ještě pomalu sprosté slovo. A bylo to velmi zřídka, kde v restauracích nic moc nebylo, ještě na výběr a tak. A to já jsem si zažila takovou opravdu sodu. Přátelé, rodina, že umřu a já nevím, co všechno, co se na mě jako spustilo a já jsem se snažila vysvětlovat. Vysvětlovat, proč a jak mi to prospívá a moje přesvědčení, proč jsem se tak rozhodla. A já jsem z toho byla tak vyčerpaná. Ale já děkuju za tuto zkušenost, že to bylo pouze na stravě, protože potom, když jsem se rozhodla dát výpověď v dětském domově a měla jsem obrovský strach, co na to moje maminka, co na to rodiče Jakuba, kdy a smlouva neurčito a všechny ty jistoty a ve výhledu rodiny a všech přátel, že budu mít hypotéku, budu vedoucí neziskové organizace, už měli naplánovaný můj osud, vlastně jak to bude. A já jsem jim řekla ne. A já jsem odešla a vlastně to, co se stalo, tak prostě jsem se musela úplně odpojit, protože to bylo tak pro ně silné a tak to bylo pro ně jako nepochopitelné, protože to bylo prostě jasné, jakou cestou půjdu. Jsem to všechno studovala přece 4 roky. Jsem magistra, speciální pedagog, to je jasné, co musíš dělat. A já jsem jim řekla ne. A to bylo hodně důležité, když jsem ráda, že jsem to otestovala na vegetariánství. A potom, když jsem se rozhodla, že prostě ani nevím, co budu dělat, ale vím, že nemůžu dělat to, co budu dělat, tak nic nevysvětlovat. Dokud vy, opět se vracíme víceméně na začátek tohoto vysílání, si nejste pevní v kramflecích. Pokud vy máte jenom malilinkatou nejistotu, ostatní to vycítí, začnou vás nahlodávat a jste v čoudu. Stalo se i to, že můj muž chtěl dát výpověď a pozdílel to prostě na návštěvě s rodiči. A nedal to. Prostě stáhnul to. Nedal tu výpověď právě proto, protože ho nahlodali všechny tady ty informace. A chci říct jenom, že nic není, že by to bylo špatně, že by rodiče to s námi mysleli špatně. Nikdo z okolí to nemyslí špatně, ale přesně jsou tam ty strachy. A je důležité respektovat jejich cestu, jejich bezpečí a je naše zodpovědnost, že my jsme chtěli změnit náš život. A nechci, aby i vyznělo, že něco bylo špatně, že mě někdo zrazoval. Je to v pořádku, protože prostě jsou tam ty obavy a jsou to ale jeho obavy a vy mu ty obavy tak jako vraťte. A odkažte ho na informace, já jsem pak říkala, jestli chceš něco o tom vědět, tam je film o vegetariánství a tak dále. A co se týká podnikání, když jsme začali tady tu cestu, tak vlastně teprve teď zpětně, po těch 5-6 letech, už vlastně jenom se koukají, gratulují a jsou nadšení z toho, co jsme dokázali. Ale chtělo to ten čas, kdy i to okolí si musí zvyknout, že vy žijete jiný životní styl, že prostě to máte jinak a chvíli se vám třeba i nedařilo, vypadalo to úplně na prd. A hledat tu podporu právě tam, kde ti ostatní vás prostě vidí, slyší, jdou podobnou cestou a to je přesně, co je placen za svou existenci v našem klubu. Protože my nemůžeme vyčítat lidem, kteří to neprožili, že vás nepodpoří. Prostě to nejde. To je něco, co je od nás víceméně docela takové sobecké, že chceme od někoho podporu, který o tom nemá ani páru. Takže určitě nic nevysvětlovat, mít pochopení pro druhé a hlavně opravdu nenechte se brzdit kýmkoliv, pokud vy cítíte, že tam chcete jít a najdete si, kdo vás podpoří. Tak. Děkuji, Hani. Já na to navážu dalším dotazem. Světlana Sedečková se ptá, a co když jsi nováček, nikdo tě nezná, jak získat svou důvěryhodnost v tom,
co dělám? Děkuji. Já bych na to zareagovala jenom velmi stručně. Dělej to, jak nejlépe dovedeš, dělej to autenticky a prostě krok za krokem buduj svou prostě pověst. Ono to asi bych řekla ani moc jinak nejde. A ono jeden člověk, kterému pomůžeš a bude z tebe nadšený, tak to řekne dalším páru lidem a začne se to lavinovitě šířit. Například, co se stalo teď. My v sobotu mám seminář Svobody v pořádku a já jsem na něj neměla žádnou placenou reklamu, žádný webinář, tak nějak jsem tam ho zmínila a jenom osobní doporučení a je naplněný. A já jsem říkala, wow, jak se tohle to stalo? Protože vždycky jsem měla přesvědčení, musím dělat webinář, musím makat, musím dělat na prodej, musím poutat pozornost, musím dělat instastory a všechny tyto věci. A tak nějak se tomu necítím dobře a hledám se v tom. A najednou tím, že už to dělám 2 roky, jsem tom konstantní, lidi si o tom povídají a už 2 roky říkají, že přijdu na seminář, tak teď přišli. A ono všechno má svůj čas. A chce to trpělivost. Takže pokud jsi úplný nováček, začni. A jak jsme říkali v minulém díle, měj třeba přitom ještě zaměstnání a měj stabilní zdroj příjmu a to podnikání postupně rozvíjej, protože pokud ty cítíš bezpečí a jistotu, tak i ty ostatní věci se začnou nabalovat. Takže tolik bych k tomu řekla. Já bych tomu ještě dodal, Světlano, že to, že si myslíš, že jsi nováček, vlastně neznamená vůbec nic, protože vždycky máš kolem sebe lidi, co ani nezačali dělat to, co ty třeba chceš předávat, anebo co máš jako zkušenost nebo know-how. Třeba jak jsem dělal já řadu věcí, že jsem pomáhal svému okolí, které dával otázky na tohle téma. A říkal jsem, hele, prostě já to vidím tak a tak, já to dělám tak a tak. Úplně jednoduše, pomáhaj svému okolí, může to být skupina facebooková, může to být nějaká skupina, ve které si budeš profilovat. To, co máš, předáváš a lidi začnou všímat toho, že existuješ a že děláš něco, co je třeba naplně baví nebo jim pomáhá. Milo, jaký ty máš tip pro tuhle otázku, pro Světlanu? Každá opakujeme to asi po třetí, takže zopakujeme to po čtvrtý. Je to tak, že když tě nikdo nezná, tak máš několik možností. Buď to si najdeš strategické místo, třeba lidi po škole, nikdo je nezná, jdou pracovat na absolventské místa a nasávají ten obor, pracují pro nějakou známou osobnost, firmu, značku. A vlastně přenášejí tu důvěryhodnost té značky sami na sebe, protože se stanou jejich součástí a potom toho můžou využít. Další ze způsobů je pracovat pro svoje okolí, tak jak říkal Petr, a de facto získat tak první zákazníky, kteří mají důvěru tebe a budou tě dál doporučovat a budou hodně použít i reference. Další z možností, která se tady jeví, je pomáhat v komunitách. Na Facebooku, tak jak si Pavel našel třeba mě, pomáhal jsem mu 2 roky bezplatně v komunitě s podporou. Bez toho aniž by on mě požádal a tím pádem on si mě všiml. Říkal si, aha, co to je za týpka, který tady v těch statistikách, těch odpovědí je na těch předních pozicích, tak jako s tím se chci setkat. Proč on mi tady vlastně tohle to dělá? Jo, takže možností je spousta a oni se dají i dost dobře kombinovat. Takže za mě propoj se s nějakou známou firmou, osobou, udělej něco pro někoho známého, pak se s tím mluv a přenes jakoby jejich důvěryhodnost i na svoji značku. Potom pomáhej ve svém okolí a potom najdi si ty komunity. Pokud nevíš, jak na to, tak máme krásný rozhovor s Pavlem Říhou právě na toto téma propojování se networking v členské sekci Plat na svou existenci. Pokud nejsi ještě v klubu, využij trialu k tomu, aby si v něm byla a po dobu 1 měsíce za korunu můžeš zhlídnout jakýkoliv obsah. Mám tady ještě jeden dotaz a ten je, jak si udržet zdravé sebevědomí ve svém biznisu. Já si myslím, že tenhle dotaz už zodpověděl krásně Míla částečně a to je ber si reference. Když si bereš reference od lidí, kterým pomáháš, tak každá ta reference je taková ta nálepka jsem dobrý, jsem dobrý, jsem dobrý, jsem dobrý. Jak to vidí Hanka? Zdravé sebevědomí. A víceméně to je všechno, o čem jsme dneska bavili. Zdravé sebevědomí mám ve zdravém okolí. A pokud jsem v okolí, který mě prostě nepodporuje, tak ani to sebevědomí si nemůžu dlouhodobě udržet. Takže pro mě sebevědomí je opravdu, že já sama
pracuju na svých ranních rituálech, ranních rutinách, které mě udržují, přesně třeba práce s vision boardem, vděčnost a tady tak. Víceméně bych řekla doslova na začátku až násilím, kdy to pro mě není obvyklé a dělám to poprvé, kdy teď už je to součástí mého života, ale na začátku říkám ne, měla jsem přesně sepsané checklist, co ráno udělám, abych se nastartovala, abych si to sebevědomí udržela. Potom je to práce určitě s energií, jak jsem tady popisovala, co vyzařuju do světa, jak stojím, komu se dívám do očí, s jakou energií mluvím, jak přesvědčivě a s jakou vášní mluvím o svém biznesu. Protože pokud chceme jenom tam opravdu vydělat na tom a máme strach, protože nemáme jiné příjmy, tak klient to pozná. A my prostě díky tomu nemůžeme mít i to zdravé sebevědomí, protože my tam vlastně v pozadí máme strach, jestli vůbec vyděláme a jestli nám ten biznis bude fungovat a jestli se mu to bude líbit nebo ne. Takže tam je velmi důležité zabezpečit si pro zdravé sebevědomí bezpečí a jistotu, jak na fyzické úrovni, tedy všechno mám doma v systému a funguje mi, tak na finanční, že to nedělám prostě s vidinou, že udělám online program, bude ze mě milionář, splatím si dluhy. Prosím vás, takových klientů jsem na své cestě potkala řadu. A nedopadlo to dobře. Nefunguje to. Úplně z jiné energie se to tvoří, pokud vy máte stabilitu, bezpečí a jistotu a opravdu s tou láskou, a nechci, aby to bylo takové to kliše, ale prostě vyzařujete, že to je fakt vaše vášeň. A potom i nepotřebujete až tolik, a myslím si, že to všechno krásně souvisí. A nebude vám ani dělat výzvu potom dělat webináře, facebookové reklamy. Kdy já sama teď mám výzvu s tím, že vůbec jsem se naučila mluvit za 2 roky, tak super, bez přípravy. A teď. Ježiš, to si mám psát sama ty facebookové statusy a maily, vždycky mi je kontroloval Jakub. A přiznávám, tady barvu, teď budu rok, dva pracovat na mém copywritingu, abych nepotřebovala kontrolu Jakuba a i se naučila grafiku. Ale opět, vím, že to dlouhodobý plán a že potřebuji v tom získat sebevědomí. Teď si myslím, že to je hrůza, to, co píšu, ale je to zase jenom můj úhel pohledu. A opět se těším, až za 2 roky budu říkat, jo, super, tak jsem se to naučila, ale teď zažívám prostě traumata. A vím, že to bude výzva, ale to sebevědomí je opět jenom trénink, a rutiny a jít opravdu za tím naším rozhodnutím, to je opravdu, kdy budeme mít zdravé sebevědomí ve svém biznesu a dosáhneme toho, čeho budeme chtít a nemusí na tom vrcholu, kdy vidíme jenom ty úspěšné, být jenom těch pár lidí, ale právě se mi velmi líbí a Pavlova filozofie, kdy jsme se jenom na jedné jediné schůzce bavili o jeho hodnotách, o tom, kam chce směřovat klub a říká, wow, to je vize, kterou vlastně cítím, protože jsem šla i k Davidovi Kiršovi, kdy celé to online podnikání začal dělat a združoval lidi a ta komunita, která se tvoří. A to je přesně, co cítím i s Pavlem, že neexistuje potom konkurence. Že v tom moři je tolik prostě pokladů, hojnosti, rybek, o které se můžeme podílit. Celá příroda je o tom, že je hojnosti dostatek. A je to přesně o tom, že každý děláme to své, že se můžeme doplňovat a díky tomu můžeme tvořit společenství, které je podporující, které navzájem si dává jak tu kritickou zpětnou vazbu, ale tu budeme brát jako konstruktivní, a takhle to tu pozitivní, protože to se moc nedělá. A právě jsem šťastná, že v klubu placen za svou existenci je to vyvážené. A že to je takové moje pozvání, pokud se cítíte na té cestě sami, pokud cítíte, že potřebujete povzbudit a to vaše sebevědomí sem tak jako nastartovat, podpořit, tak je to v pořádku. Nebuďte na to sami, řekněte si o pomoc a hlavně opravdu věřte, že všichni kolem vás nejsou ani tak vaši nějací konkurenti a nepřátelé, ale jsou jenom vaši trenéři. Jakmile tohle to přijmete do vašeho života, že všechny situace, lidé a všechno, co se vám v životě děje, jsou jenom trenéři, tak se vám velmi uleví, protože říkáte, jo, super, tak jo, tak další trénink, OK. Ale potom je důležité i říct, tak dneska už stačilo, dneska už jsem dotrénovala. Takže tolik k tomu zdravému sebevědomí a zároveň pozvánka do komunity, kde cítím, že opravdu hodnota, kterou Pavel přenáší, která se mnou velmi silně rezonuje, tak je přesně společenství, kde všichni uděláme mnohem víc, než kdyby to každý měl dělat zvlášť na svém písečku, kdy naopak můžeme sdílet zkušenosti, sdílet know-how, svůj úhel pohledu a tvořit si svůj vlastní životní styl a svoje podnikání podle svých představ a snů. Děkuji moc, Hani. Já věřím, že nás sleduje řada lidí, kteří už v komunitě jsou. Jenom napište do komentářů svůj zkušenost s klubem, abyste ukázali, co vlastně klub dává vám samotný. Milo, poprosím tě ještě, jak ty buduješ své zdravé sebevědomí a jak pracuješ na to, aby tvůj biznis skvěle rostl. A mě s mojí ocelovostí, tak se je to rituály, a je to ten rytmus, a pak jsou to myšlenky. Takže mám rituály, který má já uzavírám, třeba hospodářský rok.
a začínám nový rok. Takže jakoby to uzavření celého toho předchozího roku, kde si rekapituluju, co a jak se mi povedlo a nepovedlo, kde jsou možnosti, co udělat příště jinak. Pak jsou ty hlídací myšlenky. Prostě ve chvíli, kdy začnu pozorovat, že začínám přemýšlet nad blbostma, že mi to prostě táhne dolů, tak okamžitě přestávám to řešit a jdu dělat něco jiného, protože ve chvíli, kdy nastoupí ten vnitřní hlas, ten našeptává, který říká, a teď se to stane, teď fakt neprodáš, teď to bude úplně dovolené, teď nikdo nezavolá, teď můžeš jít na 3 měsíce pryč a vůbec nikomu nebudeš chybět a začne se to rozvíjet do šílených konstrukcí, tak to je ten nejlepší čas říct stop a jdu si zaplavat, jdu si do sauny, jdu udělat prostě něco jiného, jdu smontovat skřínku, jdu se projít na procházku, vyčistit si hlavu v tuhle chvíli. Prostě okamžitě nebejt v tom a přepnout se do úplně jiného režimu a zachovat si ten odstup od toho. Kolikrát je to hodně těžký, zvlášť po nějakém selhání, ale my se rádi budeme osobně hodně, že se nám to fakt nepovedlo, začneme se to mnihrat, rejpat. Takže v tuhle chvíli mít někoho po ruce, který mu to prostě můžu říct a řekne stop, jako běž dál od toho, nech to teď bejt a s čistou hlavou se na to podívej s odstupem za týden, za 14 dní. Teď to prostě neřeš. Pokud si najde takovýhle paťáka, je to ten ideální způsob, jak vlastně vy se můžete pozorovat nebo nechat se pozorovat, kdy vy tady do toho sklouzáváte. Děkuju moc, Mílo. Já k tomu zdravému sebevědomí ještě řeknu, u nás úplně božsky funguje v klubu Deník úspěchu. Členové tam sdílejí každý den, jaké drobnosti v životě udělali pro to, aby si posunul někam dál. A už jenom když zpětně si čteš, kolik úspěchů jsi měl, jak jsi udělal reklamu, jak jsi udělal prodejní stránku, že jsi třeba udělal vizi, napsal svoje hodnoty, tak si potom řekneš, wow, já dělám takové zázračné věci a už jenom tohle to zvedá své vědomí. Už jenom to, že děláš nové věci, jak jsi dělal doposud, zvedá své vědomí. Píš si je, kde si deník úspěchu nebo využij ten, co máme v členském klubu. A když tam ještě uvidíš ty komentáře, který ti říká, jo, paráda, ty jsi začal, kde jsi to nastartoval, děláš takové mílové kroky, tak už to samotné ti to podpoří, tě podpoří a to sebevědomí ti zvedne. Přátelé, já vám musím moc poděkovat za vaše dotazy, za vaše komentáře, za vaši účast, za vaše lajky, za vaše srdíčka, za absolutně všechno, co pro nás teďka děláte. A pro tuhle chvíli se s vámi loučím, protože my za 15 minut pokračujeme s něčím podobným přímo v klubu a budeme tam provozovat online mentoring, online webinář, kdy budeme odpovídat na vaše otázky, budeme hodnotit vaše weby a tak dále. Pokud tě vysílání zaujalo a chtěl bys něco podobného zažít a pokračovat v tom i nadále, pojď s námi do klubu, v případě, že už jsi členem, tak už víš, kde to hledat na nástěnce, si klikneš na odkaz a uvidíš tam přímo, kde můžeš psát otázky. A pak, když v klubu ještě nejsi, využij trialu, který je na 30 dní za korunu. Klikni na odkaz, který buď vidíš pod videem, nebo někde v chatu, je tam placená svou existenci / trial a buď s námi dál v tomhle vysílání a pokud tě zaujalo a nechceš do klubu, příští týden 18.30 opět s jiným tématem na Facebooku na viděnou. Děkuju Mílo, děkuji Hani a přeji krásný večer. Krásný večer. Krásně. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti, okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím, a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit.
členství mentoring klubu. Je to úplně, úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. Ano, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to mi prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo, za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo, a prostě měl jsem nějaký ITáky, který vždycky nastavovali, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo. A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, s zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně, jo. A když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat, jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani nedokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál. A za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeními na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchů. A díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Kluby doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby
a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastická a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, slivíte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít, jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte, a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.